Přeji vám hezký den u našeho pravidelného motoristického pořadu. Dnes budeme trochu víc bilancovat, než je to v automotoreví obvykle, ale snad to pro vás bude zajímavé. Nejdříve se podíváme, co nás společně v následujících 30 minutách čeká. Začneme bilancí u nás prodaných nových osobních vozů v uplynulém roce a svezeme se s nejprodávanějším autem z dovozu. Seznámíme vás s čerstvou publikací dálničního a silničního informačního systému, která je k dispozici zdarma. V Automotoforum se podíváme na změnu přednosti v jízdě na Václavském náměstí v Praze a ukážeme vám, jak je možné získat motoristického Oscara. Redakčním testem prošlo nejmladší dítko ingolštatské automobilky Audi A3 Ambition. V seriálu o nebezpečných místech se podíváme k táboru. O plánech týmu Škoda Motorsport v letošní sezóně si budeme povídat s jeho šéfem Pavlem Janebou. A na závěr se ještě vrátíme k obrázkům z loňské automotoreví. Na tiskové konferenci Fiatu Česká republika jsme se dozvěděli i o vývoji našeho automobilového trhu v posledních letech. Tak tedy alespoň několik zajímavých čísel. Za poslední 3 roky se prodej nových osobních vozů u nás téměř zdvojnásobil. Loni se jich prodalo 153 tisíc. Více než polovinu z nich tvořily škodovky. Přes 70 tisíc pak dovážené vozy, což je proti roku 95 nárůst větší než 60%. Mezi nejúspěšnějšími dovozci vyhrál Opel z více než 10 tisíci prodaných osobních vozů, následován Volkswagenem, Fordem, Fiatem, Renaultem a Seatem, který prodal ještě přes 5 tisíc nových osobních vozů. Vůbec nejprodávanějším dováženým vozem byl v loňském roce na našem trhu Fiat Punto. Prodalo se 5 040 kusů. A právě s tímto vozem s označením Fiat Punto Selecta jsme měli možnost se krátce seznámit. Od svého debutu před 3 lety zaznamenal nástupce Una řadu úspěchů. Připomeňme jen, že se stal třeba evropským vozem roku 1995. Selecta má pod kapotou zážehovou 1250 s výkonem 44 kW, tedy 60 koní. Interiér je vzhledem k vnějším rozměrům prostorný. Zajímavostí je automatická převodovka s proměnným převodem. Pro jízdu vpřed si můžeme vybrat ze 2 režimů, ekonomického D či sportovního L. Fiat Punto Selecta uveze 473 kg nákladu. Automat nás při jízdách po městě příjemně překvapil. Plynulá jízda, maximální využití adheze zejména na kluzkém povrchu a v případě potřeby i slušná dynamika při předjíždění vyvolává otázku, proč se v Evropě tyhle malé vozy nemohou s automatem stále uchytit a prodává se jich relativně velmi málo. S centrálním zamykáním, posilovačem řízení a výškově nastavitelným sedadlem řidiče je Punto Selecta vítaným společníkem zejména pro ženy, které, jak známo, řadí o něco méně rády než my muži. Všichni výrobci těchto malých automatů garantují jejich spolehlivost, také obavy z vyšší spotřeby nejsou právě při převážně městských jízdách na místě. A tak jediným mínusem zůstává poněkud vyšší nákupní cena automatické převodovky. Koncem června roku 1994 vyšla první publikace dálničního a silničního informačního systému, určeného motoristům. Jak jsme se dozvěděli na tiskovce vydavatelství NECO, mezi základní přednosti těchto publikací patří jejich rozšiřování na více než 100 míst v celé republice mezi motoristy výhradně bezplatně, tedy zadarmo.
přelomu roku se objevila už 10. publikace dálničního a silničního informačního systému, tentokrát s názvem Sport v zimě. Co všechno obsahuje? Odrážíme se od potřeby motoristy nebo od jeho přání někam si zajet, sednout do auta, vzít si na střechu lyže a jet do horstev, si zaližovat, zjistit podmínky, ve kterých vlastně lyžovat bude. Vidíme to v takových těch problémech, které v těch horstvech jsou, kde zaparkovat, vybrat si sjezdovku, zlámu si lyže, najít opravnu, eventuálně si vypůjčit výbavu, když se něco takového zase stane. Přijdu k autu, mám zamrzlou baterii, kdo mi pomůže? Zase to jsou všechno věci, které nás vlastně v každodenním životě potkávají. Proto se tomu věnuju. Čili co motorista v téhle publikaci najde? Tak mimo to, že vlastně mapu, aby se vůbec do těch horstev dostal, horstvo nebo místo, kam chce lyžovat v jako takové podobě, tak ještě i praktické rady, co třeba si sebou vzít, kdyby se mu podařilo někde zapadnout do sněhu. Pak třeba na horské túře se mu může stát, že se změní počasí. Jsou tam praktické rady horské služby. Telefonní spojení, kdyby náhodou k něčemu došlo. V jakém nákladu ta publikace vychází a kde bude k dostání? Je to menší náklad, 150 000 výtisků. Je to naše novinka. Jinak klasicky v naší distribuční síti, na čerpacích stanicích, na hlavních příjezdových trasách do horstev, ale samozřejmě i na horských střediscích a v jejich informačních centrech. Čili není tam všechno, co byste si představili, že by tam mělo být, ale ta publikace je zdarma, ta její informační hodnota je docela veliká, jak jsem si měl možnost jí prolistovat. Co chystáte dál pro motoristy? Chceme navázat, jako je sport v zimě, udělat podobnou publikaci sport v létě. Vidíme zase rozmach jízdy na kole. Jsou oblasti, kde už vznikají cyklotrasy, které jsou zabezpečeny z hlediska občerstvení i z hlediska ubytování. Vytipovány jsou některé velice hezké lesní úseky. A to je, myslím, že téma, který vlastně nás zajímá zpracovávat a do kterého se pustíme. A myslím si, že v červnu sport v létě spatří světlo světa. Budete vydávat i aktualizované mapy měst, třeba jako byla Praha nebo některá moravská města? To v každém případě. Spolupráce s magistráty, změny v městských hromadných dopravách, v ceníkách, i samozřejmě v rekonstrukcích ulic i uzávěr běží a myslím si, že tyto publikace našly svoje místo. Náš dopisový ohlas je skutečně značný a chtěli bychom, aby lidé tyto informace dostávali a budeme to samozřejmě dělat. V letošním roce má být 6 publikací DASIS pro motoristy. Znovu připomínám, že všechny, jakmile spatří světlo světa, můžete dostat zdarma u řady čerpacích stanic v informačních centrech a ubytovacích místech podél silnic. Také my bychom vás chtěli v našem motoristickém pořadu na ně pravidelně upozorňovat. Václavské náměstí v Praze je v poslední době téměř motoristickým rájem. Jezdit i parkovat se tu dá skoro všude. Ale pozor, na zrušení hlavní silnice upozorňuje jen tahle tabulka. Řidiči přijíždějící z ulice ve Smečkách mají tedy při vjezdu na Václavské náměstí přednost. Jen jestli to vědí i ti, jedoucí po širokém náměstí. Velmi nevýrazně umístěná tabulka upozorňující na změnu dopravního řešení na Václavském náměstí v Praze je podle našeho názoru prakticky k ničemu. Pokud už někdo chtěl řidiče upozornit na změnu, měl to udělat daleko výrazněji. Pravidla silničního provozu však hovoří stejně jasně. Řidič přijíždějící na křižovatku nerozlišenou dopravními značkami musí dát přednost vozidlům přijíždějícím zprava. Dvacátého ledna jsme se v budově Autoklubu České republiky v Praze seznámili s jezdci, kteří budou v letošní závodní sezóně jezdit s výraznou podporou výrobce autokosmetiky Sonax. V mistrovství světa silničních motocyklů do 125 kubických centimetrů to bude Jaroslav Huleš na Hondě. Tomáš Enge pojede mezinárodní mistrovství Německa Formule 3 s novou Dallarou s motorem Opel. Antonín Charous se s Jaguárem typu E z roku 64 zúčastní 4 závodů vrchařského poháru historických vozů v Evropě.
Jan a Eva Treiboldovi budou s nestárnoucím Porsche 911 obhajovat titul mistrů Evropy v historických rally. Jaroslav Páral pojede mistrovství superturisma s Fordem Mondeo. A teprve 13-letý Jaroslav Janiš se zúčastní mistrovství světa, mistrovství Evropy i domácího mistrovství motokár ve své kategorii. Potěšilo, že firma, která podporovala Ayrtona Senu a dnes se velmi angažuje v týmu Williams Formule 1, nezapomíná také na naše jezdce. V závěru převzal Motorsport Praha ocenění za nejlepšího světového importéra autokosmetiky Sonax v roce 96. Krásného Oscara. Importér Audi nám k obvyklému redakčnímu testu zapůjčil novinku na českém trhu. Nejmladší dítko ingolštátské automobilky Audi A3. Široký rozchod kol, krátké převisy karosérie a klínovitá silueta charakterizují tenhle pouze 4152 mm dlouhý vůz. A3 znamená vstup značky do velmi populární kategorie kompaktů. Interiér zkoušené verze Ambition, v překladu tedy ctižádost, ambice, měl sportovní sedačky s potahem staccato, vpředu také výškově nastavitelné, s velmi dobrým bočním držením těla v zatáčkách. Přehledná přístrojová deska, logicky umístěné ovladače, vynikající sportovní volant, už ve standardu airbag u řidiče i spolujezdce, elektrická boční okna i vnější zrcátka znamenají u vozů této kategorie opravdu špičku. Audi tedy ani u svého nejmenšího modelu nezůstalo nic dlužno své pověsti. Třemi benzínovými motory objemu 1600 a 1800 kubických centimetrů s výkony od 74 do 110 kW a 1900 turbodiesel s 66 kW disponuje nová A3. Testovaný vůz měl pod kapotou čtyřválcovou 20-ventilovou 1800 o výkonu 92 kW, tedy 125 koní. 350 litrů po sklopení zadních sedadel až 1100 litrů zavazadel se podle objektivních měření vejde do kufru. S vozem Audi A3 1.8 Ambition jsme během 14 dnů ujeli přes 1000 km s průměrnou spotřebou nad 10 litry naturálu 100 km. Při jízdách po městě či častějším využívání výkonu sportovně laděného motoru spotřeba s chutí překračovala i 12-litrovou hranici a to je u 1140 kg těžkého vozu už napováženou. Potvrdilo se tedy, že pětiventil je nejžíznivější z nabízených motorů a uspokojí zejména ty, kteří rádi motor cítí, slyší a prohánějí. Při sportovním způsobu jízdy na 4000 otáček disponuje motor velmi slušnou dynamikou. Ocenili jsme i sportovně tvrdší pérování, jisté jízdní vlastnosti a kotoučové brzdy na všech kolech.